Takže, čau všichni, tady Rony, vítám vás u druhého dílu mé série Let's Not Play. Dneska se znovu podíváme na RimWorld, tentokrát to bude snad méně chaotický, minule to neskončilo úplně dobře, takže doufám, že tentokrát to bude trochu lepší. Začneme, když vám ukážu moje mody. Mám tady pouze Run Gun, což je vlastně mod, kterém můžete střílet příběhu. Poté mám dva mody, které na ní navazují, a to je všechno, nebudou žádné úpravy. Myslím si, že takhle je nejlepší, tu hru samotnou. A můžeme rovnou jít na to. Takže nová kolonie. Z těchto 4 modů si vybereme nahou brutalitu, což je nejtěžší. Budeme hrát za jednu postavu z začátku. Budeme mít celou mapu prostě prázdnou, žádné věci nedostaneme. Musíme se vypořádat s tou jednou postavou nahý a úplně sami, takže můžeme jít na to. Tady máme 3 vypravěče. Já si vyberu Randy Randoma, ten je z nich nejvíc chaotický, což si myslím, že se hodí do této série. Vybereme si z 6 různých módů asi dobrodružný příběh, abychom to neměli zase tak těžké, ať se taky někam jednou dostaneme. A režim nenapravitelného osudu, což je můj oblíbený mod. Je to, kdy nemůžu tu hru načítat. Vlastně pokud mě někdo umře, pokud se cokoliv stane, tak nemůžu to restartovat, nemůžu si to nahradit, nemůžu to znovu načíst, takže to je podle mě jako velice dobré pro start. Tady máme svět, tady máme uděláme si custom seed, takže takhle. Nechám všechno tohle, jak je, nebudeme to nějak upravovat. Tady můžete vidět, že mám pouze originální hru a jeden mod. Takže tohle je náš svět. A zde můžeme vidět teplou oblast, mírný pás a studenou oblast. Já bych se vydal víc do té studené oblasti, většinou to bývá zábavnější. Klidně bychom mohli tady začít. Budeme v tajdze, lesy plné jehličnatých stromů. Navzdory krutým zimám dokážou severské lesy udržovat různorodou populaci malých a velkých zvířat a mají teplá léta. Budeme žít v horách, vápanec, mramor, úroda bude 20 až 60 dnů, budeme mít bobule, takže můžeme jít dál. Zde můžeme vidět naši postavu, budeme mít jednu, můžeme si ji náhodně upravovat, dokud se nám nebude líbit. Tady máme náš výběr, takže tohle vám zrychlím, takže střáči zrychluj! Tohle se mi celkem líbí, sice budu muset být muž, bohužel, což asi nevadí, já nevím. Ale má vášeň pro střelbu, což si můžeme vytrénovat, umí trošku konstrukce a má taky pro ní menší vášeň. Je tak nějak obecně dobré, jediný, co je trošku na nic, že nemá intelekt, nemůže ho dělat, což nám bohužel, budeme muset doufat, že najdeme kolonistu, který to bude mít tady ten trade a budeme moct jako s tím nějak pracovat dále. Je nám 18, což je fajn, takže já si ho pojmenuju po sobě hned. Tohle jsme my. Jsme hezký, depresivní a kanibal, takže asi to vidím na krásnou kolonii. Můžeme jít na to. Té jsme tady. Měla to být jen menší operace, pouze hodinu pod narkózou. Připadal si naprosto bezpečí. Najednou se probudil uvnitř výsadkového modulu, který se prodírá atmosférou vzdáleného okrajového světa. Kromě záhadného lepkového sluzu po celém těle si úplně nahý. Dokážeš přežít bez přípravy zásob a nástrojů. Takže můžeme jít na to. Tohle je naše postava, Rony. Tady to je naše mapa. Můžeme vidět, že tady je hned z začátku hodně hmyzů, což jsou nepřátelské entity a k těm se fakt nechceme přibližovat, jsou velmi nebezpečný. Prohlídneme si rychle mapu, abychom viděli, jak to tady vypadá. Tady máme další brouky, což tohle není úplně nejlepší mapa. Já jsem trochu doufala, že dostaneme nějakou trochu lepší. Že bychom se mohli ubydlet tady, což je opět riskantní, protože zde se nachází další hmyz. Ovšem, tady by se to dalo později vymlátit a mohli bychom, no, asi to se zabydlím tady, jestli tady není něco lepšího. Myslím si, že bohužel ne, takže tohle je náš nový domov. Rony, pojď sem, pojď to tady vykácet. Pokácíme nějaké stromy, abychom měli materiál. Velkolepý náhrobek ze žuly. Rovnou se to tu zabereme, ať to můžeme opravit a starat se o to, jako kdyby to byl náš dům. Tohle tady asi necháme, jelikož to viditelně přidává krásu. Tady to můžeme vidět. Tak Rony, ale pojď, neflákej se. A chtělo by to rovnou nějaký jídlo, ovšem já tady nevidím úplně nikde jako bobulky.
který by nám teď mohly sloužit jako lehký zdroj jídla. To je trochu na nic, jestli tu žádný nejsou. Já se nemůžu jít úplně daleko, protože čím dál půjdu, tím víc riskuju, že na mě zaútočí nějaká nechutnost. A tady jsou bobulky. Takže sklidíme si nějaký keře lesních plodů i nějaký léčivý kořeny. Tohle se vlastně hrozně hodí na léčení, takže doporučuji tohle sbírat, když to někde vidíte. Venku je celkem zima, už má podchlazení, takže instantně bych začala tím, že si uděláme ten... Počkáme, až si to sklidí. Co má za... Prostě vždycky vyberu člověka, co má nejnižší zemědělství. Tady můžete vidět priority, kde já mu můžu nastavit, co má dělat první a co má dělat poslední, takže já mu nastavím první, aby dělal stavitele, pak lesníka, pěstitele a horníka. Takhle to vlastně bude fungovat, že on se bude specifikovat na horníka, radši ne. Anyways, prostě bude dělat to, co je po něm žádaný nejvíc. Tak už máme nějaký dřevo, můžeme udělat malinký domeček a to uděláme přednostně, protože jinak nám umrzne a to nikdo nechceme. Uděláme tady to, rovnou udělám místo na spaní prostě. Ale jako dodělej to, Rony, teď je to celkem na nic a jestli nám tady umrzneš, tak jsme celkem v hajsu. Tak jo, Rony, už se nám... Furt nám mrzne, jak dlouho nám ještě budeš mrznout toto? Už se začne oteplovat snad, takže zde můžeme vidět, že... Oh, no. Neklesá nám to, ale ani nám to nestoupá, což je fajn. Ale asi po něm ještě budu chtít, ať sklidí ještě jednu. Tu, ať jsme v bezpečí hlavně. Vážně by to chtěla, aby ještě... Dobrý, už mu to klesá, už máme oheň. Tohle rovnou možná dám, ať to zničí. Já později budu se rozšiřovat tímhle směrem, ale chci zatím, ať... Tady je hodně vedro. Chtělo by to rovnou možná začít dělat pole, ať máme okamžitě úrodu, co nejdřív to jde. Nejbližší vyživený místo je tady. Což je to trochu daleko, ale možná to využiju. Tady to totiž roste rychleji. Takže rýži si dáme. A Rony, ty si pojď rychle sebrat jídlo, nebo tam tady pojdeš. Kde byly ty bobulky? Já jsem slepá. Tady. Tak jo, pojď si sebrat bobulky. Nejsou tak výživově hodnotný, ale něco mu to dá a neumře nám. Dobrý. Uděláme si taky skladiště, ať máme kam nosit naše věci. Možná bych rovnou udělala regál, který může držet víc věcí a nebudou se ničit, takže rovnou to uděláme. Rovnou možná 2, ať se nám to hezky. Takhle. Ale tohle... Pojď, prosím. Možná si radši udělej postel rovnou. To je celkem na nic, my si nemůžeme... Tak jo, tak to přemontujeme. To můžeme dát klidně sem, nepotřebujeme to mít. Tak, teď si můžu udělat i postel, čímž se líp vyspí. A nebude tak naštvaný, že se mu špatně spí. Pojď, oprav to všechno tady. A můžeme jít na to. A prosím tě, nespí venku. Pojď, sklid to, aby se vyspal dovnitř. On je už teda hodně unavený, můžeme vidět, ale... A nemá úplně nejlepší náladu. Zima, deprese, chladno, nepohodlí, jedl na zemi. Ano, jedl na zemi je ten největší problém světa, fakt. Tak, udělej si postel. A mazej spát. Dobrý, zvládáme to zatím. Rovnou uděláme pracovní místo, kde můžeme vyrábět základní nástroje, což se nám může velmi hodit. Já mu rovnou za úkolu, ať udělá luk. Kdyby nás kdokoliv chtěl napadnout, tak ať už máme šanci dopředu. A dám mu, ať zase sebere jídlo, protože nám zase tady jinak pojde chudáček. Tak. Rovnou mu dám, ať asi něco sebere i do zásoby, protože mi přijde, že to nebude tolik a myslím si, že je dobrý mít nějaký jídlo u sebe, kdyby se cokoliv dělo. Plus tady jsou dost blízko ty nechutnosti, takže nechci nic riskovat. Dám pokazit další stromy. A Rony ale makej, jakože... Trvá ti to, fakt. Takže jsme právě opravili tady dům.
Už to tady není zničený. Bude to tu hezčí. Já se podívám, kolik tu je nebezpečných. Je tu média, ten je ale daleko celkem. Pak je tu vrk, ten je taky celkem daleko. Všechny zvířata mají vlastně tady tu značku, tak nás může zabít, takže tady je kruta. Přerostlá slepice tady je, ale tam nebudem radši chodit, já nechci riskovat, že umřem. Hned takhle z začátku to bylo vážně trapný. A chtělo by to další dřevo, přijde mi, že máme nedostatek dřeva konstantně. Každopádně ty deprese hodně stahují, já myslím, že nebudou mít tak velký postih na něj, ale vypadá to, že budeme se s tím muset nějak vypořádat. Tak je kanibal, což nám usnadní určitou práci. Tak, máme mizerný luk, to výborný. Šikulka teda. Tak aspoň se má čím bránit, až nás někdo přijde se zabít. No, začíná nám to dobře, zatím se nic neděje, jsme v bezpečí. Snad neumřem, no. Tak. Vyspaný, má celkem hlad, ale máme ještě borůvky, no, moc jich nemáme, ale... Tak a sám od sebe šel na pole jako správnej kolonista, jsem chtěla říct samozřejmě. Relaxuje s ostatními. S jakými ostatními? Jsi tady sám, seš loner, kámo. Kam furt chodíš relaxovat? Tady nikdo jiný není, jsi tady úplně sám. Takže my nemáme jenom depresivní člověka, máme ještě schizofrenii. Spal v horku a chladno. Tak se rozhodni. Tak jo, máme zase ráno. Ronny se chystá už jít pracovat na pole, hezky od rána. No, ví, co je dobrý. Hancock. Lid jméno. To je takový příjemný klid teď, to se mi líbí. S tím vibem. Zdejší krysa zuří. Zaútočí na každého, koho spatří. No ne, možná, jestli nás zabije krysa, tak se fakt zabiju. Kde je ta zuřící krysa? Tohle nezuří, ne, tam to zuří. Tak schválně zkusíme, jestli ji zvládne zabít. No, nezvládne, no. A je mrtvá, je po ní. Uděláme si rovnou skládku, ať máme kam nosit všechny ty mrtvoly, které budeme mít. Tak, myslím si, že je na čase udělat řeznický stůl, jelikož se to bude hodit. Jsme celkem blízko od zhroucení a má podvýživu. OK. To bych měla možná jak řešit, co? No moc mu to nechutnalo, ale najet se, takže... -12. Ježiši. Tak, už máme i řeznický stůl. Rovnou dáme zpracovat tvora a jelikož jsme kanibalové, tak tohle se bude hodit. No to ne. No to ne. Co se tady děje? Ronny? Doufám, že po nás nepůjdou tady ty zvířátka. Okamžitě. Nechoď tam, jdi spát. Nepotřebuji spát, tak doplň palivo. A zůstaň vevnitř. Teď je čas relaxovat. Ne, teď není čas dělat tohle. Zavřu tě tady. Tady ta bohužel umřela, ale je tady mizernej. Akorát on teď tady číhá venku a já mu to dobře vím, že nemáme na toho zabít. Jakoby... To bychom fakt umřeli, takže... Nevím, co s tím. Každopádně tohle to bylo že deal. Máme tady... večeři. Tenhle se tady... Jo, on nemá kam jít, protože mu zničili hnízdo. Moc nevím, co s tímhle, to nám... Ronny má záchvat vzteku. Celkem chápu teď upřímně. Už by stačilo, nemyslíš? Zalez zpátky dovnitř, Ronny. A myslím si, že je trochu čas udělat tady... zeď ze dřeva. A tady dveře. Abychom byli v co největším bezpečí, co to bude.
A myslím, že dokud nezabijeme ty nechutnosti, tak nemáme klid, bohužel. Což dělá velký problém. Tak, máme další jídlo. Sice to nejsou nějak velký porce, ale bude to muset stačit. A teď si už konečně můžeme udělat prostý jídlo, což je velká výhoda, protože už nebude naštvaná, že jí syrový jídlo. Si vůbec nevím, jak se tohle pochybně přibližuje. Možná bychom to měli zkusit zabít, jelikož myslím si, že jakmile jdeme ven, tak nám stejně nebude zbývat nic jiného. Ale tady nám ovšem přišel přímo pod ruce. Sob se mstí. Jak se může mstít, tady ta kráva přerostla? Utíkej, Rony. Tak, máme jídlo. Ulovit a odnesem si to. A zase bych se vrátila rychle domů. Tak, máme i dost jídla, což je taky moc fajnový. Uděláme si 5 jídel. Tak, už by to fakt chtělo něco vymyslet s těmhle potvůrkama, no. Možná bychom si to prostě měli pokusit zahubit. Pojďme na to, už nás to tu terorizuje půl hry, pomalu. Tak a už to jde po nás, tak doufám, že to zvládneme sejmout. Omezili jsme tomu už mírně chůzi, což je velice pozitivní, jinak je to rychlejší než my, mám pocity. Znova jsme to trefili. A jde po nás i nějaká... Tref to. No to si ze mě děláte, prdel. Prosím, se tref. Už je na čase. Jsou na tom schůzí. Tohle má 79, tohle má 80 a tohle má jenom 44, to už je v pohodě, to už nás nedožene, ani bych chtěla. Tohle taky určitě skapé, tak pojďme domů. Tohle už padlo, tak můžeme jít zkusit to zabít. Tak, a je to mrtvý. Šikovnej. Teď už máme svobodu konečně. Tohle se můžeme vzít. Budeme mít krásnou lampičku tady. A můžeme konečně sklízet, což je pozitivní. Už by to chtělo nějakou novou postavu, nebudu lhát. A uděláme asi ruční kryčovský stůl a začneme šít. Můžeme udělat konečně oblečení. Uděláme kalhoty. Rony miluje řemeslo, takže ten si to bude užívat, že může konečně šít. Polární záře. Chceš se jít podívat na polární záře, zlato? Nechceš? Tak ne. Návštěvníci. Zdá se, že mají pár věcí na prodej. Možná by chtěli hmyzí maso, já to zkusím. Tak. A obchoduji s Blue. Hmyzí žele by po nás chtěl nebo krátký luk za 4. Jo, jen to hmyzí žele prodám, ať máme nějakou... Máme nějaké stříbro, kdybychom cokoliv potřebovali. Co jsme dar? Plastocel, mega dobrý. Spadly jsem kusy vesmírní lodě. Ale jo, tam se nemůžeme vydat. Budeme mít nějaký extra materiály. Zřícení přepravního modulu. Poblíž havaroval zápasník v jámě jménem Sleepy se svým přepravním modulem. Pokud ten náraz přežil, bude pravděpodobně vážně zraněný. Sleepy patří k nepřátelské frakci výherci. Můžeš ho zajmout pro účely náboru či otroctví. Máme tady Sleepyho. Zemřel 7 hodin. Omdlel z bolesti. Je to rváč.
Miluje boj zblízka. 16 boj zblízka. Hornictví, zemědělství, umění. Neumí socializace ani ošetřování. Ale není špatný a minimálně ho okradem o oblečení nejdřív. Máme ho tady kam dát? No úplně ne, ale můžeme ho zavřít nejdřív sem a pak tohle nevyřeší, takže zajmeme ho. Ale jo, dobrý. Neměl moc raněn. Uklid vězenskou celu a prosím vytěž tohle, ať ho můžeme přesunout. Tak. Jakám tam vlastně Ronis 1? Tak to bude vyrobování na 10 let zase. Tak, uklid ten kámen a přesuneme. Přenést. A doufám, že se nám nějak nezblázní tenhle sleepy, protože já bych ho fakt asi neumlátila, si myslím. A protože Rony má jenom jedna boj zblízka, má 16, tak budeme doufat, že tak, odveď ho k posteli. Takže jdeme s ním mluvit. Má nějaký dobrý oblečení? Má dobrý oblečení. Vem si tohle, to se nepadá, ale tohle se vem. Zbytek mu tam asi ne. Sleepy je fakt sleepy. Musíte mi pak do komentářů napsat nějaký jména, abych měla jak pojmenovat kolonisty. Návštěvníci z Gaium. Barman. Tak počkáme, až přijdou. Jestli sem dojdou, přes všechny ty zvířata. Už bych se moc nevzdalovala od domu, protože vypadá, že tady je hodně predátorů. A jdeme zkusit obchodovat, schválně se budu něco chtít. Naše oblečení. Asi prodám tohle, ty kaloty si ještě nechám. Mají normální lékárničky. Jednu si koupím. Ambrozie, drogy. To se taky určitě na tohle podíváme ještě, samozřejmě. Já začínám mít fakt strach, že se třeba něco stane, nebo mít lékárničky, takže jsme totiž neměli ani jeden souboj. Co jsem teď řekla reálně. Budou se nějakou dobu připravovat. Kobra. Její 40. OK. Klaustrofilička a abstinentka. To je fajn, my to máme taky takový krásný stísněný vevnitř. Vaření 9, lékařství má dobrý. Kde seš? Dobrý, tak to stíháme. Rychle sklidětělej, ale sklízej rychle. Doufám, že to zvládnu. Tak, zahájila útok, my se můžeme připravit. Tak. Máme jí... Co bylo rychlý? 3 hity? Nice, měl u sebe stříbro, to si vezmu, to taky vezmu. Trochu nám to teď rozhodí všechno, ale... Zajímavé, možná jsou ukradnem oblečení, co má za oblečení. Fakt špatný oblečení, to tady krásné bude. Asi to udělám hold tady venku a udělám jí větší celou, ať tam když tak můžu dát další člověka, kdyby se cokoliv. Steve nás má i dokonce celkem rád. Protože jsme hezký. To bylo rychlý. Kobru přesunem sem. Začneme vařit na ohništi opět. Trochu se bojím, aby nám nedošlo rychle jídlo. Ale když tak začneme něco lovit, no. Tak, máme další jídlo. Což je velice fajnové, protože nám začalo docházet. Úkol. Zachariro, náčelnický byl podle informoval o spíse dětu. Lékař světla 18. Nachází se tam 2 agresivní yorkshirští teriéři, toulající se po okolí. Máme tady 3 hladový krky s tím, že 2 z nich mi ani nepomáhají, což je nefér. Aktivní úkol. Co za úkol? Co to je? No. To je hezký. Asi dobrý. To nepotřebuji. Sleepy teď nějak nespí, což je překvapivý. A má nás fakt hodně rád už.
Zuřící klisna. Úžasný. To je nějaký rychlý. Už to tref? Ty vole. Zpomal, hochu. No, máme jídlo. Karavana se smíšeným zbožím. Kudy jdete? Nechcete jít přes ty nechutnosti, co nás tady už straší? Ne, dobrý, tak ne. Lidský maso. To by mohlo udělat Ronny radost. Zkonzumuj to. Prudké ochlazení. Ach jo, musíme... OK. Ronny, okamžitě sklid tohle. Možná nám umrzne teď slípy, ale tak se nedá nic dělat. Pojď rychle docvičit tohle, nějak jsme v prdeli. Slípy už se nám nakládá, aby byl hezky studený. A už je zuřivej, tak to je v prdeli. Dobrý. Máme zajíce. To bude jídlo. Ty vole. No to ne. No to ne. No já je zabiju. Víte co, pojďme. Schlazení vážné. Dobře, že já mu věřím. Ne. Syn? Můj syn? Parku. Parku, ty jsi dost neschopnej. Je to můj syn, nemůžu ho tady nechat. Tak, nikdo nám díky bohu neumřel, což je trochu překvapivý upřímně. Už jsem se pomalu loučila s půlkou z nich. Park se připojil. Park... Ronny navrhuje, abych svoji frakci nějak pojmenovala, jak by se tato frakce měla nazývat. Chaos. Jak by se měla jmenovat tato osada? Park je nějaký bipolární. Dobrý no. Jak pojmenujeme parka? Utrápený umělec. Utrápený umělec. To bude takovej... To bude takovej... Kurt. To byl takový utrápený umělec podle mě, takže máme tady Kurta. A chtělo by to možná ošetřit kobru, to dostala... Já jenom jí zmlátil trošku, to v pohodě. Jak jsou tam vlastně? Střelba 1, střelba 0. Výborný. Chtěl by to nakrmit Kurta asi. A udělat moji postel, takže... Já mu tady najdu nějaký fajné místo na postel, tady umčuníka. Hezky vedle řeznického stolu, ať se mu spí, tím co budu řezat mrtvaly. Asi Ronnyho nechám spát chvíli, protože chudák se tady málem upracoval, tady je všude plitky zase, ty vole. Slípy, nemůžeš tady všude zvracet. Tak, máme i nějakou kůži. Uklid tu ložnici. Sklid borovici.
Rony se šel ukrývat. Šel. Jaký komor? To bude... No. Nůž. 8. Jestli nepřežije Rony ten mor, tak jsme v prdeli, jo? Máme Sleepyho, dobrý. Dobrý. Dobrý, máme Sleepyho. Kurte, puste nůž. Sleepy umí líp nožovat. Kurte, vem si luk. Rony. To je v píči. Víš, co my potřebujeme teď asi? Sleepy. Naporcuji, prosím. Kurta, musíš se okamžitě vzchopit, za 6 hodin tě potřebujeme. Já jsem umřela. Kurce právě... Kurte, vážně. Ach jo. Katatonie. Kurte, dík, že jsi právě zroutil. Protože teď ti rozhodně někdo pomůže tě zve... Já neumírám znova, lidi. Tak ráda jsem tě... Osoba v černém. Kdekoliv se objeví potíže, zahádně se zjeví muž v černém. Dokáže dát v těchto končinách věci do pořádku? Prosím. Draper, technik. O můj bože. Záchrana. Abstinent ostrostřelec. Neumí vařit, to je jedno. My ti uvaříme. Utíkej, Draper, utíkej, zachraň to tady. Kobra má infekci rány. Draper, pojmenujeme tě... Jak ho pojmenujeme? Jak bych řekla? No, takže. Tohle bude pro dnešek všechno. Zbytek se dozvíme v dalším díle. Abych vás nechala napjatý samozřejmě. Takže papa, mějte se hezky.